pojď. Já nejdu s tebou na balkon. To si děláš prdel, vole, ne? Jo. Já nejdu s tebou na balkon. Nerob ty oči na mě. Ne, nejdeme do sprchy. Ne. Zase jdeme k telky a kuskáme. Pozerá nás celé Česko a Slovensko a moje máma. Pojď blíž. Ne. Ale asi jsem můj, Káť. Zase tyto hadí oči. Jsi tak krásná. Nešahy na mě. Co mi bych čím dal víc. Mě taky. Tohle ona dělá pořád. Pořád mě někam tahá. Tak pojďme do kupelně. Ty vole. Tak pojďme do kupelně. To je joke. Claude sa v prípade Racheliných pohybov inšpiroval u velociraptorov. Jdi. No les tam. A otoce. A proto já se furt nechám nachytat. Furt.